Vlak Euronikcht číslo 113 Silesia ze směru Rijeka, Ljubljana, Bratislava hlavná stanica, Břeclav, Brno hlavní nádraží a Česká Třebová pravidelní příjezd v 6 hodin 5 minut přijede k pátému nástupišti na šestou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Dresden Neustat pravidelní odjezd v 6 hodin 16 minut.